triskem, buďte triskem, jasne. Počkej, ten sa nejak zabrzdil ten kuň. Triskem. A triskem späť. Výborně, další kůň. Ještě někdo má zájem na koni. A dva koni za sebou, tak to je pára. Jedeme v páře, ano. Oni mají tři na tabát, to je fakt. Ne, ale to se snaží, jo. A jedeme zpět. To je fakt těžký na tom udržet tu rovnováhu. Kouň nevydržel. Voda je měkká, teplá. Nic se neděje, jedeme dál. Hlavně neutopit koně. Konečně vypraná riflová bunda.